Bonjour. C'est vert, sauvé. C'est vert. Yeah. Ok. Ça, c'est tranquille. Apparemment. Ouais, c'est du niveau 3 niveaux. I was sleeping, sorry. No problem. La première fois qu'elle a l'espérance qu'on a fait un truc pour voir un français. Thank you. Dans 79, un chauffeur italien, camion, enfin, la voie du camion, Ok, thank you. Thank you. Jsi osvětlený, ty debile.
velkou odvahou následovala ty své nejmenší. Takže je-li něco, i když spáchal sebevraždu, tak si myslím, že tahle sebevražda má velkou omluvu. Vůbec vůči životu, poněvadž ve jménu lásky dokázala strávit život i smrtou. Takže to spojila a si mě nic kým inspirovala tomu času. A ty když takto pracuješ, tak taky ale tam je nějaká dieta, ne? Nějaké dechové. Dobrej, no. Tam mají 33 metry. Zahněte doleva Hradec nad Svitavou a potom zahněte doprava. Ty vole, to jsou ty vole. Aha. Tři metry, kurva.
ty vole. Kudy tam prvé vstala. Čtyři. Ty vole, tam jsou 33. Tři, jo. Jaký 3,3 metry, teď já mám 4.